Kouzelná krajina, sluncem prozářené louky a na nich spokojeně se pasoucí hospodářská zvířata. K tomu zvuk hudby, spousta zábavy a nespočet stánků, které nabízely kvalitní produkty. Právě tak představili český venkov letošní farmářské slavnosti, které zavítali například na rodinnou ekofarmu Bošina, biofarmu Belina nebo biodynamický statek Bemagro. Na naší farmě se zabýváme především chovem masného skotu. Máme tu křížíme plemeno Salers a máme tu jako vlastní zpracování, takže včetně porážky, bourárny masa. Já jsem, přiznám se, maso jakékoliv druhu nekupovala už minimálně těch 15 let, takže nemám ani představu, jak vypadá maso v obchodech a jaké jsou ceny. Takže my samozřejmě využíváme našich zdrojů, preferujeme naše zdroje a pak ještě spolupracujeme s dalšíma farmama, takže my máme dostatek kvalitních bioproduktů, ať už mléčných, masných. Většinou sem jezdí rodiny s dětma, prostě pro ty děti mají zájem ty maminky nakoupit to kvalitní maso. Děláme proto všechno, co můžeme, proto jsme se rozhodli být takovou otevřenou farmou pro veřejnost, proto jsme vybudovali i ten, jak tu dětskou farmu, jak tomu říkáme. A já se snažím dělat i pro školy a školky, aby jsme si vychovali budoucí farmáře. My osobně máme dvě dcery, momentálně to moc baví a navíc jsou velmi žádané u chlapců z vesnice, protože ty vidí ty traktory a stroje, což se jim strašně líbí, takže doufám, že tady ta generace něco vyroste. Mě to moc baví, hlavně s koňmi. Umím jezdit s nakladačem, se zeleným a už umím i s tím ramenem pohybovat a krmím s ním prasata. Třeba je dřina to krmení, nebo když neteče voda a když třeba je hodně sucho, když potřebujeme, aby pršelo, a zase hezký je pak ty zvířátka, když se k vám tulí, a tak to je taková ta odměna za tu dřinu. U nás všechna zvířata mají volnost pohybu, protože jsme ekologická farma, tak podmínkou toho je, aby všechny zvířata měli tu svoji přirozenost, která jim patří v životě. Takže všechna zvířata se můžou procházet kdykoliv venku se jim zachce. Mají vždycky přístup k čerstvé vodě. Tohle jsou husy. Mně se nejvíc líbí asi prase. Jak dělá kravička? Schválně, a ovečka? Bá, bá. A vlnu? Kdo pak nám dává vlny? Ovečka, dáš to tam? Tak jo. Tady koukám. A slepička nám dává co? Vajíčka. Uh-huh. Prosím tě, můžeš nám říct, jak to jde? Dobře mě to jde. A piješ mlíko? Piju. Máta, bazalka, majoránka, meduňka. A jestli pak doma taky pěstuje ty bylinky? My? To jde, celou zahrádku máme. Máme meduňku. Všecko. Máme. Co tam máme? Dobromyslo. Oregano. Zdraví je jablíčko, zdraví jsou rozinky. S trakařem jsme jezdili, poznávali jsme zeleninu, zvířátka a malovali jsme si. Já jsem z vesnice, takže tohle všechno znám, takže zatím jako, je to zajímavý, tady je to moc pěkný pro ty děti. No párek občas povolíme, ale hranolky ne. Jinak vaříme spíš jako to, co máme na zahrádce, zeleninu, domácí maso. Ty mají rádi všechno teda, hlavně když to je maso. Maso samozřejmě bylo to nejkvalitnější a hned na několik způsobů, třeba díky kuchařům z kuchařské show Klasa. Nejradši vaříme z hovězího a vepřovýho masa. Vyzrálý, český, to je asi nejlepší nějaký šlechtěný plemeno, pěkně masitý. Už se ten člověk dneska hledí, aby prostě se najel dobře, zdravě a lehce. Už to není problém, protože už máme tady ty farmy, kde se to dá všude koupit možná. Co vy to vaříte? Je to vepřová mangalika, místní chov. Je to vylepšené zeleninkou, aby to bylo šťavnatější a aby to chutnalo ženským a dětem. Farmářské slavnosti pro ministerstvo zemědělství jsou příležitostí, kdy chceme ukázat lidem vlastně, jak takové hospodaření vypadá, kdy mají možnost se podívat na ta zvířátka, ochutnat ty špičkové produkty, nakoupit si ty produkty, a samozřejmě my podporujeme, aby Češi kupovali české potraviny, protože tím dávají práci českým zemědělcům. Farmaření tady u nás není úplně jednoduché, biofarmaření už vůbec ne, a vyrábět ještě něco v biokvalitě a mít úspěch, to je úplně něco top, co člověk může asi tady v téhle
části Karlovarského kraje dosáhnout. Chvála na biofarmu Belina a lidi, kteří zde pracují a věnují se takové krásné činnosti, jako je výroba mléčných výrobků a jejich následný prodej spokojeným zákazníkům. Hlavně teda se specializujeme na čerstvé věci, na čerstvé potraviny, to znamená prodáváme mléko, ovocní mléka, jogurtové nápoje, jogurty, tvarohy a výrobky z tvarohu. Od začátku, co jsme začali vyrábět v mlékárně, tak jsme se přihlásili do soutěže regionální potravina. Máme velkou radost z toho, že vlastně v každém ročníku jsme získali nějaké ocenění. První rok jsme dostali první cenu za sladký tvarový dezert čokoládou. V loni jsme byli oceněni v kategorii sýrů za uzený sýr a letos jsme dostali druhé místo za bylinkové žervé žofínka. Synové samozřejmě pomáhat musí, naštěstí je některé věci i baví, jsou samozřejmě věci, které je nebaví, ale protože jsou ještě pořád v dětském věku, tak je směřujeme tam, kde je to víc zajímá, takže pokud je baví technika, tak pracují s technikou. Jedno z nich baví zvířata, takže se pohybuje kolem zvířat a nejstarší má zase zálibu ve vaření a v těchto těch věcech, takže nám pomáhá právě při takových akcích se zajištěním občerstvení a cateringu. A říkám jim to každý den, dělejte, co chcete, hlavně to dělejte poctivě a s láskou. Musíme porojit krávy ráno, vykydáme, půjdeme za králíkama, dáme najíst králíkům, potom půjdeme ke koním, tam je dáme taky najíst, ovcím dáme najíst, potom se najíme my. Potom si dáme odpočinek a půjdeme znova pracovat na pole třeba. Nejvíc mě to asi baví u koní, protože koně mám rád a rád s nima pracuju. Nejméně asi u těch králíků, tam se nedá nic moc dělat u toho. Většinou jim domácí výrobky. Nikdy jsem neměl žádnou nemoc, která by mě nějak ohrozila jako na zdraví. Farmář musí vrat pole, sázet obilí, stará se o zvířata. Stará se tady o zvířata, dělá se krmení, vyrábí síly, dolí krávy. A je to, myslíš, těžká práce nebo lehká? Není zas tak těžká. Někteří ani neví, kde to vzniká. Neví, odkud je vejce, odkud je mlíko a maso zde akorát z krámu, z Alberta a to je všechno. No. Za těch 10 let, co to děláme ekologicky, nebo co to děláme po svém, a ono se to kryje s tím, co předepisuje ekologické zemědělství, tak se zásadně změnil stav půdy. To je možná pro mě osobně největší radost. My máme 300 dojnic, což je opravdu hodně pro ten typ hospodaření, který my provozujeme. Běžné farmy na západě, které hospodaří podobným způsobem, mají 30, 50 dojnic. Dojnice nám dávají vlastně 4 až 5 tisíc litrů mléka denně a je to pro nás ta hlavní tržba. Část toho zpracováváme u nás v mlékárně, kterou jsme letos nově otevřeli. Teď jsme na naší zahradě, jak tomu říkáme. Tady jednak experimentální a jednak i ukázkové. Snažíme se tady mít pestrost a od každého druhu zeleniny něco od kořenové, něco od listové, něco od plodové. A zkoušíme tady jednak, co tady pěkně roste, a zkoušíme, jak to nejlépe pěstovat. Bez práce nejsou koláče a možná v tomhletom ohledu je to docela dobrý předávat té mladší generaci, že opravdu máme být na co hrdý, protože žijeme v krásné zemi, kterou nám spousta lidí ze světa opravdu ze srdce závidí, že tady je velký našich předků, že stále platí zlatý český hručičky a že má smysl se chovat k přírodě a krajině šetrně, že ta krajina a příroda nám tu péči vrátí. Máme jako rodiče na farmě, takže jim chodíme pomáhat a
Je to dřina, no, tak vyplatí se to a je to dobrý, no, tak sami máme doma nějaký zvířata, máme rádi zvířata, tak i tak. Mně by stačilo jenom jíst maso a nechci být farmářem. Chtěl bych sem být farmář. Kdybyste sem přijeli, tak vám ukážeme farmu, všechny zvířátka a asi by se vám to tady hodně líbilo. Tak nashledanou na farmářských slavnostech zase za rok.